Šarfová, klub ANO. Prosím vás, já bych jenom chtěla za sebe říct, že to, že jsem byla zvolena jako uvolněná zastupitelka, tak jsem brala tak, jako že jdu do normálního zaměstnání, takže jsem se snažila i tak chovat. To znamená chodit do práce, která teda obnáší různé úkoly. Ty úkoly jsem se snažila plnit tak, jak mi byly zadávány, to znamená nejen to, co mám jakoby předsedkyně výboru pro územní rozvoj, ale i věci, které mám pověřil buď pan starosta, nebo rada jako celek, nebo někteří radní. Takže to jenom na to mě docela uráží to, že tady o tom je mluveno jako o nějakém si pašalíku nebo trafikce nebo něco takového. Já jsem dostávala i úkoly, které jdou vyčíslit, to znamená, že ve chvíli, kdy jsem se starala i o věci, kterým jsem byla pověřena radou, tak jsem se o ně snažila starat tak, aby byly ku prospěchu městské části. Moje práce jde i vyčíslit finančně, protože takovým odhadem za ty 3 roky si myslím, že městská část za mě zaplatila jak na platu, tak na různých odvodech asi 3 miliony. To, co se mně podařilo vyjednat a to, co se mně podařilo získat pro městskou část, tak se dá vyčíslit také. A já to vyčísleno mám a do konce roku 2020 to dělalo 37 milionů 917 tisíc. Do konce minulého roku. Letošní rok, kdybych tomu připočetla, tak jsou to další 3 miliony. Takže prosím, to je má dáti dal a to si myslím, že teda každý tomu rozumí. Takže já se ohrazuji proti tomu, že bych byla jakýmsi trafikantem. Já se snažím pracovat pro městskou část a toto je můj výsledek práce. Takže ten můžu předložit, je doložitelný. Nechci vás zdržovat. Vy mě 3 roky znáte, je to na vás. Vy jste mě zvolili, vy mě můžete odvolat. Čili já nechci zdržovat a je to prostě to, co jsem potřebovala říct, aspoň k tomuto bodu za sebe. Tak děkuji za řádný příspěvek. Další do diskuze Ondřej Prokop, prosím. Tak děkuji za slovo, pane předsedající. Mě mrzí, že se tady nějakým způsobem otevírají tyto témata teďka účelově před parlamentními volbami. Každopádně takhle, já jsem z těch 3 uvolněných pozic nebyl nadšený ani na začátku koalice, dokonce jsem to komentoval, myslím na sociálních sítích něco, že to je jako daň za vznik koalice, takže já jsem to nadšený nebyl, já jsem celou dobu jako neuvolněný místostarosta, i když samozřejmě místostarosta má trošku vyšší plat neuvolněný než jiný uvolněný zastupitelé, to jako přiznávám, že to není srovnatelné, ale alespoň takto jsem se snažil městské části ty finance ušetřit, že jsem neuvolněný, takže já jsem z toho nadšený nebyl, nebudu to tady jakoby hájit generálně, nebudu určitě tady mluvit o panu Halanovi a panu Kocourkovi, to mi nepřísluší, ale opravdu mi přijde jako nedůstojné to, co tady zaznělo, nebo to, co se týká právě Marty Šorfové. Je to bývalá starostka, měli bychom být vůbec rádi, že člověk s tolika zkušenostmi zůstává v zastupitelstvu a chce být nadále i v důchodovém věku prostě aktivní a ty zkušenosti prostě předává nám mladším. Velmi dobře si určitě pamatujete, vy, co se tady byli v minulém volebním období, že Marta Šorfová radila dokonce Jiřímu Štillerovi, prostě minimálně za peníze na radnici, byla jeho poradkyní nebo sekretariátu a myslím si, že Jirka Štiller musí potvrdit, že dělá dobrou práci. Předpokládám, že nemůže tohleto popřít, jo? Že ví, že Marta brzy zkušenosti má, takže já tady tomu u Marty vůbec nerozumím, zvlášť po tom, co tady zaznělo, že vlastně přinesla městské části za rok 20 a 21 40 milionů korun. Jo? Řekněme si, kolik teda je její plat jako uvolněné a kolik přinesla. Opravdu chceme rušit pracovní místa pro lidi, kteří mají takovýto přínos pro městskou část. Mně to přijde na hlavu. Tady je na úřadě spousta lidí, kteří neodvádí svou práci na 100%, neodvádí skvělou práci a ty tam držíme a budeme rušit pracovní místo pro člověka, který přinesl prokazatelně za 2 roky 40 milionů korun. Tak to mi přijde opravdu absurdní a nevidím v tom vůbec nic jiného, než asi teďka nějakou předvolební kampaň. A chci zeptat pana senátora Kosa k tého plamenné řeči, proč v tom usnesení teda nenavrhl i zrušení těch poradenských smluv? Já si myslím, že jako zrušit poradenské smlouvy, které mají v tuto chvíli kluby na radě, je podle mě mnohem jako účelnější, než rušit pracovní místo pro paní Šorfovou.
Tady si připomeňme, že třeba Pirátský klub má sponzorských smluv více, než mají ostatní kluby a dávají tam smlouvy lidem, jako je třeba super trafikantka Pirátské strany Kornelie Gottmannová, která má 50 tisíc v Pražském našem institutu, 30 tisíc na Praze 9, 50 tisíc v dozorčí radě Pražských služeb a další smlouvu má z poradenství tady u paní radní Uhelijové. Tak to je potřeba tady říct, že takovéto lidi vlastně živíme smlouvami poradenskými na městské části. Vůbec nevím, samozřejmě ten přínos této paní může být zajímavý, jo, ale nevím, jestli je tohleto potřeba teda víc než, řekněme tady, pracovní pozice pro Martu Šorfovou. Takže já bych byl rád, pokud se dohodneme, že teda budeme rušit tyto tři pracovní místa, tak aby to usnesení bylo rozšířeno i o zrušení poradenských smluv, protože ty mi přijdou podstatně absurdnější a netransparentnější než to, co navrhujete. Děkuji. Tak děkuji za příspěvek. Další do diskuze kolegyně Zuzka Malá, prosím. Zuzana Malá, Hnutí pro Prahu 11. Já bych chtěla asi jenom upřesnit a dovysvětlit, i když to možná udělá i kolega pan Kos, že tady se jedná o nějaké tedy systémové řešení. To systémové řešení je v tom, že uvolnění bývali tedy starosta a radní a ta místa tedy předsedů výborů a komisí byla tedy neuvolněná. To je jedna věc. Dále bych chtěla říci, že vlastně to navržené usnesení a ten bod pana senátora je vlastně revokace usnesení, které bylo přijato 19.2.2019, kde je vyjmenováno tedy starosta, jeden místo starosta, čtyři radní a pak jsou tam tedy ty tři předsedové výboru a komisí, nebo předseda výboru, místo předseda výboru a komise. A myslím, že nás nemůžete obvinovat z toho, že to je předvolební boj, tak za prvé Hnutí pro Prahu 11 se neúčastní těch celostátních voleb. To je jedna věc. Druhá věc je, že si vzpomeňte, že tohleto jsme navrhovali do bodu programu velmi často na zasedání zastupitelstva a navrhovali jsme, pane Prokope, i teda zrušení těch poradenských smluv také, ale vždycky jako jiný bod. A samozřejmě máte pravdu, že ty poradenské smlouvy stojí spoustu peněz. Já s váma souhlasím, my všichni s vámi souhlasíme, mnohokrát jsme navrhovali jejich tedy zrušení, ale vlastně to jakoby nepřísluší tadyhle přímo do tohohle z toho, že se obracíme, nebo jsme vyšli z toho usnesení zastupitelstva, kde o těch poradenských smlouvách tedy není ani řeči, jsou tam pouze tedy ty uvolnění členové zastupitelstva, takže to se týká toho. A to je tedy i pro pana Vašíčka, aby pochopil, proč se to jmenuje ten návrh stanovení celkového počtu členů Rady městské části a dlouhodobě uvolněných členů zastupitelstva městské části Praha 11, protože vlastně to usnesení původní bude mít potom, bude vlastně teď jakoby revokováno a bude mít jinou formu, to znamená, budou tam pouze ti tedy starosta a ti radní. Tak děkuji. Také děkuji za příspěvek. Technická, pan kolega, pan předseda Petr Souček. Petr Souček, jižní městonář domov. Já bych jenom trošku poupravil tady prohlášení paní Malé. Jenom Hnutí pro Prahu 11 je součástí KDU ČSL, strana zelených, a ty si myslím, že v současných volbách kandidují. Děkuji. A co si nás počítá? Děkuji za technickou. Pan Kos starší, prosím.